Tradičně v době adventu patří část prostor galerie Františka Drtikola v Příbrami výstavy Betlému. Tu pořádá Hornické muzeum Příbram, které veřejnosti představuje ty nejkrásnější a nejzajímavější kousky ze svých sbírek. Letos je k vidění více než 200 historických i současných betlémů. Výstava betlémů, tradiční akce Hornického muzea Příbram ve spolupráci s příbramskými betlémáři, byla zahájena 4. prosince a tato výstava potrvá až do 9. ledna příštího roku. Jsem moc rád, že se podařilo opět nabídnout veřejnosti jak kolekci těch historických betlémů, kde se dostáváme datací až do druhé poloviny 19. století, ale i současnou tvorbu, kterou fakticky přibližujeme skutečnost, že tato tradice tady přežívá i díky příbramským betlémářům. V tom hlavním sále v zámečku Ernestinu mohou návštěvníci objevovat například známý Melkesův betlém. Tam se dostáváme do nějakých 30. 40. let 20. století celou řadou zajímavých figurek. Jsou tam daráčníci pochopitelně, ale jsou tam také ovečky. Je tam svatá rodina, bez kterého si betlém vlastně nedovedeme představit. Potom je tam známý Brůžku v betlém, to je betlém takzvaného králického typu, ovšem vyřezávaný tady u nás na Příbramsku, to jsou opět 30. léta 20. století. Jsou tam pak další historické betlémy, no a je tam i, to bych velice rád zdůraznil, i současná tvorba prezentovaná například betlémem, který vznikal v ateliéru výtvarnice Jarmily Krauzové, to je textilní betlém, ovšem ve kterém neschází čestná stráž a daráčníci v podobě horníčků. Jsou tam i některé naše novinky. Tady bych upozornil na historický Krpatův betlém, který jsme získali v letošním roce. No a ten je zajímavý tím, že jsme ho dostali darem a ty jednotlivé betlémové figurky se rodily již na sklonku 19. století, takže opět představuje tu historickou tvorbu, no a těm nejmenším návštěvníkům si myslím, že se bude líbit známý pohádkový betlém pana doktora Nejedlého, kde jsou ty známé pohádkové figurky, a nebo betlémy v podobě miniaturek umístěných do skořápek od oříšků. Domnívám se, že si každý tam najde něco, co se mu bude líbit. V rámci platných protiepidemiologických opatření se ale pořadatelé rozhodli, že by nebylo vhodné pořádat tradiční vernisáž, a tak je výstava již přístupná od 4. prosince až do 9. ledna příštího roku v druhém patře galerie Františka Drtikola v zámečku. Z Příbrami Radek Ctibor.